Dobrý den, mé jméno je Jaroslav Nedoma, jsem lektor aplikací Microsoft Office. Nejvíce mě líbí Excel, který také nejvíc školím. A bohužel v této současné situaci školit nemůžu a nemůžu se s vámi vídat na takových těch pravidelných vzdělávacích akcích. A proto jsem se rozhodl, že natočím videokurs na téma funkce a vzorce v Excelu, což je vlastně nejžádanější téma z těch, které školím. A procházím v tom kurzu vlastně úplný základ, to znamená i ten z vás, kdo se Excelem moc neumíte, jste takový ten věčný začátečník, tak si přijdete na své, protože opravdu vysvětlíme v tom prvním díle úplně to nejpodstatnější, tak aby se nikdo z vás nestratil. My dvakrát poklikáme na tu první buňku s tím prvním výsledkem, kde vypadá všechno v naprostém pořádku. V tom zápise najdeme souřadnici, kterou nechceme při tom kopírování směrem dolů posouvat, tedy měnit, což je v našem případě právě I2 s tím kurzem. Tedy já kliknu mezi I a dvojku, nebo za dvojku, nebo těsně před I, je to úplně jedno kam, a na klávesnici stisknu klávesu F4. F4 v té horní řadě F-kových kláves a F4 v Excelu je fixační klávesa, neboli tím jedním jediným stiskem ona doplní před Ičko i před dvojku symbol dolarů, který v Excelu takzvaně fixuje, neboli zabrání posunu, vytváří tu absolutní adresaci. Pojďme zkusit, co se stalo, když odentrujeme a znovu bychom klikli a dvakrát poklikali na pravý dolní roh. No tak vidíme, že se opravdu zadařilo. No a půjdeme postupně. Naučíme se například, co to jsou názvy pro oblasti, tedy jak nezapadnout v takové té sněti buněk, nebo adres buněk. Tak pojďme na to. Označíme nejprve buňky, kterým chceme dát jméno. Teď vezmeme myš a první způsob, kde pojmenovávat, je tady na řádku vzorců úplně vlevo. Klikněme do toho pole a přepišme to C3 na jakýkoliv název, který nás ve vztahu k té tabulce nebo k té oblasti buněk napadne. Já napíšu třeba právě MHD. Dále se podíváme na nástroj dynamická tabulka, což je za mě perfektní nástroj číslo 1. Protože pokud pracujete s tabulkami tak jako já, které v časem doplňujete nebo naopak řádky odstraňujete a pořád se bojíte, jestli ty vzorečky okolo míří na ta správná místa, jestli není třeba je aktualizovat, no tak tady napíšete jeden vzoreček jednou a pořádně a o velikost té tabulky se bude starat automaticky za vás. No a to je perfektní, to se také naučíme. No a pak proběhneme všechny takové ty klasické funkce, počínaje sumou, na tu samozřejmě nesmíme zapomenout, to je taková ta nejpoužívanější excelovská funkce, ale projdeme dalších 80 tabulkových funkcí, což je až neuvěřitelné v jednom videokurzu. Naučíte se pracovat s logikou, takže třeba funkce když, kdo o ní někdy slyšel a je pro něj stále strašákem, tak teď už nebude, protože se ji naučíte na jednoduchých příkladech. Dále budeme pracovat s vyhledáváním, takže typický zástupce, třeba funkce S vyhledat. No a naučíte se spousta dalšího. A protože jsme v roce 2020 a já bych vás rád pozval i na ochutnávku novinek v Excelu, tak vám ukážu i ty nejnovější funkce, které nám do Excelu přistály, a to jsou funkce XLOOKUP, FILTER, SORT, UNIQUE a tak dále. Určitě se tedy o těchto funkcích zmíníme v samotném semináři. No a co by to bylo za seminář, kdybychom nezabrousili třeba do oblasti maticových vzorců, a nebo do toho, jak řešit chyby, protože určitě se každému z vás někdy v Excelu stala nějaká chyba. Napíšete sáhodlouhý vzoreček, strávíte nad ním 5, 10, možná i 15 minut a pak po enteru nevidíte tížený výsledek, ale chybu. No a na to také upozorníme, tedy ukážeme, co jaká chyba vyjadřuje a jak hledat co nejefektivněji to místo, kde k té chybě došlo. Chtěl bych vám tedy poděkovat za zakoupení tohoto kurzu. Určitě mi dejte zpětnou vazbu, to znamená, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, protože já podle toho budu moct vycházet do těch dalších videokurzů a soustředit se třeba na nějakou opravu chyb. Tedy pokud vám něco vyloženě nevyhovovalo, nebylo to tam dobře vysvětlené, infografika byla špatná nebo jí tam bylo až mnoho, tak mi to určitě dejte vědět do zprávy. A budu rád, když mi nějaké ty drobné chyby odpustíte, protože přece jenom v něčem jsem byl úplný nováček i já a snažil jsem se pochopit tu technologii nebo ten software úplně od začátku.
Na závěr bych chtěl říct, že tento kurz vznikal pouhé 3, možná 4 týdny, včetně střihu, takže se ze mě stal na ten jeden měsíc jak režisér, tak scenárista, tak vlastně kameraman a do toho jsem byl stále lektorem, tím lektorem, kterého mě znáte na těch klasických veřejných kurzech. Děkuju moc, mějte se pěkně a budu se těšit samozřejmě na zpětnou vazbu a na to, že se někdy zase uvidíme v nějakém tom otevřeném kurzu. Mějte se fajn.